mé. Drahá moje manželko Jenovéfo, kolikrát jsem již do boje táhl a vždy jsem se ve zdraví navrátil. Avšak je třeba určit, kdo zde bude bdít nad majetkem mým a též bude ochráncem vaším. Manželi, znáte věrného sluhu Draga? Toho mi zde nechte na ochranu. Jakže? Drago je jen obyčejný kuchař. Za správci hradu hodí se lépe zkušený rytíř. Ale manželi! Hola, rytíři, kolo, rychle pospěš sem. Jste sem? Oh! Volal jste mě, hraběcí milosti? Rytíři, kolo, ty zůstaneš zde? Budeš celý můj majetek, jak se patří, spravovat? A o mou věrnou manželku Jinovéfu dobře se stará. Vaše hraběcí milosti, slibuji, že se o váš hrad postarám a stejně tak i o vaši manželku. A zklamuli vaši důvěru, čtyři páry volů, ať mě na kusy roztrhají. To přísahám. Vaše hraběcí milosti, všechno vojsko je připraveno k odjezdu. Paně, nedočkavě tupají. Děkuji ti, věrný rytíři Tristane. Modlete se, drahá moje manželko Jenovéfo. Ať se spolu opět ve zdraví zhledáme. No a my, Tristane, na kůň. Ano, hraběcí milosti, na kůň. Tak tedy, yeah! A teď jsem zcela osamělá. Nikoliv je. Nejste osamělá. Nejraději bych před vámi padl na kolena. A slíbal vás celičkou. Vypínáku, co si to dovolujete?